Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si představíme nové písmeno. O jaké písmeno se jedná, to zjistíte tady na stránce Poznáváme abecedu. Prosím, přerušte video, objevte nové písmeno a potom se vraťte, porovnáme řešení. Tak jak jste to udělali? Vybrali jste si pastelku, Prázdný, nevybarvený kruh, políčka s prázdným kruhem jste vybarvili, a hodně brzo jste asi zjistili, že je zde ryba. Slovo ryba začíná kterým písmenem? R. Takže jste vzali jinou pastelku, plný kruh, vybarvený. Vybarvili jste políčka a zjistili jste, zda se tady objeví opravdu to hledané písmeno. Ano. Takže toto písmeno je písmeno R, protože se nám tady objevila ryba. Výborně. Tak se podíváme tady, co je napsáno. Tato strana je nadepsána R1. A jdeme hledat. Další slova, která začínají nar. Pomůže nám obrázek. Tak, co by to mělo být? Začíná to nar. No počkat, někdo říká svetr. No to r tam je, ale není na začátku. To není svetr. Aha. Jo. A já ještě se podívám sem. Jasný. A teď už je to. Teď už je to opravdu jasné. Jsou to rukavice. Takže rukavice. Slovo rukavice také začíná na R. Dál. Mhm. A tady nic není. Jo, ale. No a teď to bylo. Ano, teď už to víte. Odkryjeme. Raketa. Slovo raketa také začíná na R. Ještě třetí obrázek, no, to má nějaký očíčko a ještě, no jasný, klepeta, no a teďka to už, to už je jasné, to už říkáte. Rak, rukavice, raketa, rak a ryba, všechno začíná na r, které si můžete sestavit ze stavebnice Roto Abeceda. Budete potřebovat tyhle dílky, připravte si je. Pozor, jsou tady dvě délky šroubů. No, ten delší, ten použijete tady, protože budete spojovat tři dílky a ten kratší tady, co budete spojovat, jenom dva dílky. No a takhle si můžete sestavit písmeno R. A pokud nemáte tuto stavebnici, tak vymodelujte nebo vyrobte písmeno R. Z jiné stavebnice. Tak, v tomto videu jsme si představili písmeno R.